jsem o nějakých těch 20 let starší za těch posledních 8 měsíců, tak to stojí už asi za takovou dobu za to. Tak trochu představu mám a už se toho i hodně stalo, takže já si myslím, že dneska je těch témat spousta. Minule to byla velká voda. To bych asi zase neměl stejně jako minule a já cokoliv potřebuji vědět, tak si najdu i na internetu a je pravda, že o panu Krajzovi je tam toho už opravdu hodně. Jsem trošku unavený, ale myslím si, že mnohem méně, než když jsem tady byl naposled.